Zdravím všechny posluchače. V dnešní epizodě se můžete dozvědět, co dělá kočka v podnikatelské motivaci, jak s ní souvisí sýr, proč jsme začali dělat tenhle podcast, jakou jsme dostali zpětnou vazbu a jaký jsou naše podnikatelské začátky. Užijte si poslech. Těšíme se. Čau. Tak jo, čus, další podcast, další týden. Čau. Zdraví vás Vítek, Tak to bylo dobrý, ale v pohodě. Yes, Marek a Dan. Přesně. yes, Dan, čus. No právě jsme se minulý týden vůbec nepředstavili, takže to bychom chtěli tentokrát napravit. Přesně no, dostali jsme to jako jednu z věcí, jako zpětnou vazbu a myslím si, že byla víc než vítaná. A my jsme to minulý týden tak jako řekněme vystřelili, že jo, prostě docela nám bylo jedno, v jakém je to stavu a tak dál, takže děkujeme všem, který si to Děkujeme za zpětnou poslechli vazbu, no, všem. a dali nám zpětnou vazbu. A jedno z toho bylo právě, že jsme se nepředstavili, což je samozřejmě jako velmi důležitá část tady toho podcastu, protože věřím, že určitě chcete vědět, z jaký pozice mluvíme, nebo proč si myslíme, že můžeme o těch věcech mluvit, což jakoby si můžeme mluvit o čem chceme, jo, takže. Ale pro mě je to taky důležitý, zapomněli jsme na to. Stejně tak jako na spoustu jiných věcí. Takže za mě bych začal klidně mým představením, jestli vám to nevadí. Můžeme to potom takhle posunout po kolečku, aby jsme udělali takový navazující, že jo, jako dejme tomu. Protože tady dneska s náma i Marek, který tady minule nebyl, měl být, ale nakonec nedorazil. A ten vám určitě řekne, kdo to je, protože to je úplně fantastický člověk, můj společník. Byl jsem nemocný. Chudák. Tak. No, každopádně. Já jsem teda spoluzakladatel, hádejte s kým, a CEO firmy Quandr Studio, která se před nedávnou dobou rebrandovala s Capture Studio. A my děláme architektonické vizualizace pro developery. A nejenom architektonické vizualizace, ale všechny prodejní materiály. Děláme to už přes 2 roky. Všechny weby, tiskoviny, všechny grafiky, všechny prostě vizualizace, všechno, co vlastně ten developer potřebuje na to, aby, když nemá co prodat jako dům, tak aby mohl prodat nějakou věc mimo toho domu, který ještě nestojí, který je teprve naprojektovaný. A s tím, že předtím jsem měl ještě, ale to bylo úplně velmi kratoučce, tak jsem měl jako marketingovou agenturu a vlastně s tím Quandr Studiem tak jsme dělali i projekty třeba v Karibiku, dělali jsme projekty v Německu, dělali jsme projekty, které mají třeba 200 bytových jednotek plus a děláme to už relativně dlouho a je to to, co vlastně mě a teda i mýho záleží, kdo to tady jako řekne z tady těch 2 lidí, z mých spolumajitelů, tak nás to živí. To je teď jako vlastně to, co děláme jako full time. Takže to je za mě. A no, mimo to samozřejmě teda tady dělám tenhle fantastický podcast a hrozně se těším na to, že bude se natáčet. Každý týden. Yes. Super. Každý týden. Každý týden se těším, ale on samozřejmě nebude natáčet každý týden. Okay, dobrá. Když bude čas. Dobrá. Tak jo. Tak já jsem Marek Pin, jsem tady jako founder Víti. A je to venku, je to on. Je to tak. Založili jsme Quandr Studio a já co dělám teď u nás v týmu, proč jsme se s Víťou spojili, tak bylo z toho důvodu, že Vítek dobře uměl prodávat a jak já říkám, ale neměl co a já jsem za ním přišel a říkal jsem, že hej, mám prostě tady foťáky, kamery, protože mám rád prostě natáčení, ale prostě mám výbavu tady prostě za desítky tisíc, jo, a to už je prostě třeba 3 roky zpátky, ale prostě baví mě to, ale prostě nemám žádný prostě klienty, zakázky, nemám nic. A protože jsem měl drona a chtěl jsem využít drona, tak jsme chtěli prostě nějak něco s dronem. A tak jsme ChatGPT začínal, tak jsme do ChatGPT napsali, hej, jaký je nejlukrativnější Skvělý. business s dronem. A prostě napsal nám, natáčení nemovitostí. A protože jsem měl právě tu techniku všechno, gimbály a tak jsme do toho šli. No a s tím, že záleží, jestli jako ten příběh mám říkat nějak takhle detailně. Jak chceš, to na tebe úplně. Dobře. Řekni. Ne. Ne? Je to jedno. Ale tak já to řeknu, zkusím jako zrychleně. Prostě
pár měsíců jsme takhle fungovali a teďka já jsem hledal na internetu, jsem prostě YouTube mi doporučoval různý všechny tooly, jak právě jako v tom biznise podnikat, jo, teďka prostě natáčet, jak fotit fotky, natáčet videa, tak třeba i tvořit virtuální prohlídky a takhle mi jednou YouTube nabídnul udělat vizualizaci v Blenderu. A já jsem to jen tak zkusil, prostě stáhnul jsem si Blender, tam jsem si vzal nějaký hotový model a zasadil jsem ho do fotky z dronu a poslal jsem to Víťovi, že hej, jo, jakoby umím udělat tady vizualizace a Vítek, jo, ok, super, dobrý. Nice. A teďka prostě já nevím, jestli po pár dnech nebo prostě po jaký době mi Vítek volal, že hej, jeden makléř to chce, poslal nám prostě 4 projekty, prostě rovnou, jo. Máme na to 14 dní, jo. A teďka prostě já jsem říkal Víťovi, jo, ale jakoby obrovská část těch vizualizací je, že dostaneme nějaký podklady v půdorysu, prostě černobílý a na papíře, takhle jsem to myslel, no a teďka prostě se to musí vymodelovat a to je to, co neumím, jako. A Vítek, no a naučíš se to, ne? A říkám, tak jsem prostě vygooglil tutoriál, to teď nevím, jak se jmenuje, je hrozně známý, prostě týpek s koblihou, prostě jak... Já jsem chtěl myslet, že řekneš How to Basic, jestli ho znáte. A 5 minutes Five crafts. minutes, yes. Neznám, ale to je Yes. takovej, možná se jmenuje Blender Guru nějak takhle, tak prostě učí lidi Blender Jasný, na koblize, jasný. že si vymodeluješ koblihu Hustý. a takhle se naučíš prostě modelovat. No Proč tak zrovna jsem... koblihu? Protože tam je uprostřed je to Je kulatý, to těžší, no. je to těžký, no. Je to Asi jo, kulatý, no. no. A uprostřed to ještě tam musíš to výřez. posypat, Jo, uprostřed ty výřez. musí posypat ještě hustý. No, polevu tam dát a tak. Hustý. No a tak jsem se takhle naučil dělat, za týden jsem měl první vizošku a nakonec jsme to stihli. A tak jenom, proč říkám tady ten příběh, tak jenom jsem chtěl říct, že já jsem začínal úplně jakožto prostě, přemyslím si, že se o tom pak taky budeme bavit dál, takže jako to budeme nějak probírat víc deep a tak prostě. Jo, tak jenom jsem chtěl říct, že na začátku že já jsem vykonával jakoby tu práci a Vítek dělal prostě sales. A vlastně teďka poslední 2-3 roky, tak Už nás taky 10, že? No, protože prostě máme víc zakázek, tak všechno bych sám nestíhal, tak... No hlavně teda Ne, za mě taky jako Jo, pardon. asi ne tak dobře, No, jako, jasně, protože ano, máme pardon. profíky. Samozřejmě, Jasně. určitě, jako já jsem jenom fotograf, jo, ale samozřejmě ty vizualizace, které jsem dělal, tak jsou to architektonické vizualizace, které mají správně dělat architekti, designéři. Já myslím, že seš Máro, což seš plný architekt. Teď už jo. Ale No. Teď už jsi architekt. porovnáním, co u nás lidi umí, tak absolutně ne, jako. Jo, ale tak samozřejmě, tak přes jsme se zvětšovali a samozřejmě jsme si chtěli zlepšovat ten náš produkt, jo, prostě já jako, OK, uměl jsem dělat vizualizaci, ale nebyl tam background toho architekta, toho designéra, takže proto jsme začali najímat lidi a já bych chtěl teďka mluvit hrozně o technických věcech, ale to asi Ale to asi není na místě. Řeknu to krátce. za mě skvělý. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že jsem prostě postupně přešel jakoby z té práce, chtěl jsem jenom říct, protože jako upřímně jako, nechci říct, že jsem jako na to hrdý, ale prostě cítím se jako teďka moc dobře, když já jako teďka minimálně času, co pracuji, tak vykonávám přímo na těch projektech, jo, že prostě já teďka, co u nás zastávám, já se hrozně omlouvám za tenhle dlouhý příběh, ale prostě chtěl jsem se k tomu dostat, že teďka u nás dělám research and development hlavně a jsem technická podpora pro tým, jo, jako mohlo to být takhle krátký, jo, tady ta věta to mohla být, ale prostě jsem chtěl říct tady ten background, no, k tomuhle a prostě hodně donedávna jsem prostě přímo pracoval na těch projektech. Jo, ale to je prostě tady prostě Dan má nějakou strukturu, kterou Tak jsem asi teďka rozbil, ale prostě jenom chci říct takhle, když bych měl říct nějakou myšlenku, co bych měl přát divákům, tak je, že prostě podnikání jako není rozhodně procházka růžovým sadem a jako to, co jsme si mysleli, že zvládneme třeba prostě za rok, tak prostě trvalo třeba prostě 2-3 roky, jo.
Jo, mluvím jako hlavně třeba o delegaci, no. Pamatuju si, že hledali jsme člověka na jako mojí pozici, který by zastával prostě jakoby 2 věci, tak jsme hledali rok a půl a nakonec jsme ho nenašli, ale vyřešilo to AI, umělá inteligence jakoby to vyřešila. Ale dobrý, to je No Mara je taky jako profík na umělou inteligenci za mě, jo, protože to jako studuje denně, takže tak. Nice. No, ale jakoby ne úplně jako nějaký backend, spíš jenom prostě jako používání těch toolů. Kreativní, no, nástroje. Ano. No, takže to je za mě to nejdůležitější. Takže dobrý, jenom takže v krátkosti research and development. Ale my si dojdeme na záchod. Ale klidně, já si to tady dopovídám a no a pak ještě, abych řekl taky, co dělám, tak ještě k tomuhle dělám. Hele, dobře, baví mě letadla, letectví a prostě krásný průnik letectví a natáčení jsou drony a tak ještě natáčím na YouTube kanál Marek Paints o dronech. Sledovat hlavně povinně všichni Marek Paints. Top content za mě jako dronové jako rozhodně. OK, ale Maro, vůbec nevadí, jakože jasně, já jsem se na spoustu věcí chtěl doptat potom, ale to vůbec nevadí, to je úplně jedno. Nemám otázek. Teď už můžeš jít, teď už mi, nesdělám prdě, prostě v klidu. Ale ne, děkuji Máro, děkuji, že jste řekl takhle. Pro mě možná to je taky nějakou jako nervozitou, jo. Jo, teď jo. Já jsem taky, takže v klidu. Nevím, ale jako já moc jako necítím se být nervózní, ale možná jako nějakou podvědomou nervozitou. OK. No, to je pohoda. Protože vždycky, když se něco natáčelo, tak jsem to měl jako pod svým palcem. A tady vůbec. Tady to vůbec si nenastavoval kameru. Tady to nastavoval ten školník. Ne, ale jakože možná, víš, jako to natáčení, že ty že to... nejsi zatím, no. Nemyslím zatím, ale že ty to jako vedeš. Jasně. Že ty jsi ten režisér, tak možná jakoby mám nutkání to brát do svých rukou, no, což není správně. No k tomu se dostaneme, protože taková vlastnost, kterou tady si máme jako všichni, podle mě. Já se trošku bije, ale to je jedno. Málo děkuju. A tak já bych se taky měl představit, takže já jsem jenom Daniel Buchal a v tuhle chvíli vlastně se živím audiem a videem, respektive spíš audiem a lights. To znamená, že vlastně jsem teď osvědčil jakoby živnostník, kdy děláme a zabezpečujeme prostě akce technicky, to znamená prostě ozvučení, osvětlení akcí. Teď to, co mě živí. Taky to mimochodem znamená, že kdybyste si chtěli udělat podcast, tak si najděte kamarády jako já, jestli nic neumíte. Protože mají omylem hrozně drahý vybavení. Jo no, asi tak. Potom se dá dát využít všechno. No a to je to, čím se teď živím, ale vím, že právě celkově v životě si chci něco najít, něco, co mě jako baví celkově a něco, s čem budu podnikat. Což je právě, možná už jste tak pochopili, právě tématem dnešního podcastu a to je právě podnikání. No a zatím studuju, jsem student a takhle se živím, ale chci právě přijít v blízké době něco, co mě bude bavit a v čem budu podnikat, no. Plus, asi mluví o magistrovi. Plus, no, ještě no. Právě ne, no. Ale ještě mě baví sport, takže rád sportu a nejradši bych tady spojil nějak se sportem, no, běhání, cvičení, cokoliv. Celkově jako zdravý životní styl, zdraví. No, to je dobrý nápad. Runcast. Takhle, tyhle zabijou. A to už někdo dělá, ale. S kamerou. To už někdo dělá. No ale problém je samozřejmě právě i tohleto, že to právě stejně tak jako podcasty dělá každý, tak každý dělá i podcast. Každý dělá všechno. Každý dělá všechno, ale jako pokud budete v tom nejlepší, tak budete v tom nejlepší. Takže... A když v tom nebudeš nejlepší, tak to je jedno úplně. Takže tak. A to ještě bych se vrátil k tomu, že fakt děkujeme za zpětnou vazbu, kterou jste nám dali. No, můžeme klidně vyjmenovat, co jsme dostali za feedback. A můžeme dostat feedback i od člověka, který tady s námi minule nebyl. Jo. Okay. takže tak, protože to je pro nás super důležitý a myslím si, že to i dost... Já miluji startupy. Myslím si, že jsme to udělali jako startupově, že jsme to dostali ten produkt těm userům co nejdřív a hned jsme dostali zpětnou vazbu od toho trhu, že? Co jako chce nebo nechce, takže to mi přišlo skvělý a fakt jsme dostali hodně konstruktivní věci, no. Takže ještě jednou děkujeme a zároveň, prosím vás, klidně nám ji pošlete na další díl, jo? Kdykoliv, prostě pište cokoliv, protože nás to zajímá, pomůže nám to, posune nás to dál. No jestli jste naši přátelé, jak to budete mít, jste nepovinný, takže... Jo, takže se na to těšte, až vám napíšu, že chcem feedback, jo? Takže tak. Lidi nám psali, že za první máme žádný intro, takže nevědí, co je v tom podcastu a všichni to mají, což je pravda a je to hustý. Like. A za druhý, což uvidíme, jestli zvládneme napravit, že jo, to není na mě zrovna, takže uvidíme, ale to je pravda, no, to samozřejmě jsme neřekli jsme, kdo jsme,
Pak samozřejmě zvuk, obraz, jo, takovéhle věci mohly být lepší. Co jsme ještě dostali, Dane? Hele, no celkově ta zpětná vazba byla skvělá. Struktura žádná, že jo, samozřejmě, prostě jsme do toho jeli. No takhle, celý to vzniklo samozřejmě takhle úplně random, že jo, a prostě pak, no a takže porno, teda závislost, no, takže jedem. No, takže prostě jsme se na to nepřipravili moc dobře a neměli jsme strukturovaný, takže to dneska trošku samozřejmě by mohlo být lepší, No, uvidíme. Přesně. Zatím se vám nedaří, ale uvidíme, to je jedno. A, ale to, a ještě tam, co tam bylo ještě, Vítku? Bylo Já tam myslím, ještě... že to bylo všechno, tyhle 3 věci si vzpomínám. A ty jsi tam něco viděl? Jo, mě by zajímalo, Jo, já vím ještě. jak jsi říkal, jako dostali jste zpětnou vazbu na technickou část. Jako zvuk, obraz a tak dál? No. Na zvuk nám někdo psal, myslím. A myslím to... Mně říkal jenom kamarád, no, prostě jako z práce, že jo, protože my to řešíme tak jenom, že jo, že jeden z nás byl jako víc na hlas a druhý míň, no. Někdo psal, že... Ale myslím jako zvuk, jako že jsem neartikuloval dobře. Jasně. Nebo něco takového, Jasně. že jo, Dobrá. nám někdo psal. To bylo, jako říkal jsi to ty, že to někdo říkal asi, no. Jo? Myslím si, že jo. No, Jako nikdo to nepsal. takže nikde, takhle jako. jsem myslel zvuk, ne jako... Takže tak. No, tak, ne, Dobrá, myslím, dobrá. že ne techniku Pohodě. přímo, kromě toho Dana, no. Takže ty jsi jo. tam ty něco viděl? Ne, hele. Svoje dílo? Jak si ho... Yes. Ale mně se líbilo prostě, že... Mára byl minule totiž taky, byl nemocný a nedokázal tady s námi být, ale mimochodem stejně za to, Pomáhal jako to stejně, nastavit. stejně nám pomáhal nastavit No. a díky němu to taky vzniklo. Dobrá. Ne, hele, já jediný co, tak mně se líbilo prostě, jako já jsem netušil, jako kolik informací jako o tom víte, jo. To mě jako překvapilo. Takže že téma prostě, teda. No, Téma. ano, že prostě k tomu máte jako hodně co říct, jako, no. Takže za mě tak. To by taky překvapilo, kolik toho víš. O něčem. No a takže jsi to teda poslouchal a takže tě překvapilo, OK, dobrý no. No a překvapilo mě prostě Vítek, jak mluvil o tom, že prostě potřebuješ mít, že chceš mít jako nad tím kontrolu, jo, že prostě dostaneš se do životní situace, kdy prostě ti to může být jako hodně prostě jakože by to bylo blbý, kdybys byl závislý, kdybys na to neměl kontrolu a že to je super. Takže tak. Jo. Hele, já bych teda řekl, že tím pádem děkujeme za zpětnou vazbu a že za nás takhle. A teď jsem se chtěl říct, a to je jedno. No, povídej. Má zpětnou vazbu. Takhle, Jo. jedno reelsko, druhý reelsko, dobrý. Jo, v pohodě, Ale- v pohodě to kluci. Jako už, nevím no, a tak Sranda, byste sranda. tam dali to Klidu, nejlepší, že? a teď to je úplně jedno. Klidku. Ale vzpomněl jsem si na to, že počkej, to jsou ty reelska do prčic. Ne. Takže teda konci propál, že jsi to vlastně neviděl, Máro, no. Ne, kousek jsem. Ne, v klídku. No hele, jo no, vlastně Stay big, to no. první téma by the way bylo takový, jakoby, my jsme o něm věděli s Vítkem a nakonec se takhle vyvinulo prostě. Ale přišlo nám to důležitý, no, že podle mě k tomu máme co říct jako a přišlo nám to prostě důležitý otevřít to téma. Takže tak no. No a to znamená, to je asi ke zpětné vazbě a teď bych se dostal k tomu, vlastně co je tématem podcastu dneska a to je podnikání, což už tady jako zaznělo, protože vlastně toho jsme součástí už teď v tuhle chvíli. Vy podnikáte jako 100%, živíte se tím úplně. Já mám vedle toho ještě studium, ale pro vás je to vlastně denní věc. Chleba. Jo, denní chleba takzvaný. No hele, a já jsem se chtěl zeptat tím pádem, proč vlastně kluci podnikáte, jakoby? Proč, co to pro vás znamená a proč jste začali? Respektive, jak jste začali, Máro? Tu jsem to... Nejdřív mě zajímalo totiž, co byl tvoje jako první podnikání v životě? Okay. Moje první podnikání, hele, jeden, já nevím, kdo to byl, asi Vojta Roček nebo někdo. Roček, okay. Jo, tak on říkal, že jako já nevím, jo, upřímně nevím, nějak jako, že bych se s tím stotožňoval, si nejsem jistý, ale myslím si, že to je zajímavá myšlenka na zamyšlení. Tak říkal, že jako to, že někdo chce podnikat, tak k tomu vede to, že v mládí, že jako asi mi to chci říct, povídej, no. Že v mládí nějak se s tím dostal do styku Jo. a prostě nějak vydělal prostě náhodou. To jsem prostě chtěl říct. No, že Tak prostě. to od Vojty, okay. Jo, že prostě v mládí prostě, ale ne jako třeba 15, třeba právě 7. 5 let. 5 let říkal?
Ne, No, nevím, jo, ale něco taky takového, tak prostě, že prostě, když jakoby si se k tomu dostal, jako že jsi něco třeba vyrobil a dokázal jsi prostě za to dostat nějakou větší hodnotu pro tebe, tak prostě pak je vyšší možnost, že právě máš jako nutkání podnikat a prostě Jo. a do toho takhle jít. Já jako, co jako vím, na čem jsem jako já vydělával, tak bylo třeba nějak ve 12, ve 13, hrál jsem Rocket League, kde prostě byl obchodování a tam prostě jsem projížděl nabídky, poptávky a teďka musel jsem znát hodnotit těch jednotlivých itemů a teďka prostě jsem takhle tradoval jsem itemy. Tak to bylo jako první podnikání, pamatuju si, že když jsem to pak počítal, celý ten jakoby market, tak nevím, prostě jako za půl roku jsem vydělal třeba tak 300. Jasně, no. Prostě obchod, jakoby. Obchodování. Jo, ano. Ale kdybys měl Což jakoby, je strašně úspěch. jako rychlou tu, že jo? Frekvenci těch obchodů, víš? A Jo, a bylo to na Za půl burze, roku- tak bys kolik jsi byl říkal, za borec. půl roku 300? No, Tak 20 let a měl bys to. A měl bys jako... Měl bys 4. Měl bys 12 tisíc. Dobrý. no, ale jako byly videa na YouTube prostě how to trade in one day, prostě třeba 1000, no, jako třeba před 10 lety. No. Kupoval jsi tam ty autíčka, jo? Rocket League, nebo co tam? Jo, tradovali se tam auta, Okay. všechno možný se tam tradovalo. OK. No, super, Máro, děkujeme. Já bych se chtěl zeptat, to jsi říkal, co je teda první, ale proč to děláš? Proč podnikáš, mě zajímá. Jo, hele, já jenom dopovím tu historii, Okay. protože pak v 15 jsem si chtěl koupit nový telefon a prostě hledal jsem takhle telefony, brouzdal jsem na Bazoši a teďka jsem prostě koupil telefon, já nevím, prostě iPhone 6s, něco takového prostě za hrozně málo peněz, jako našel jsem přes samozřejmě, chci za co nejlevnější a prostě zkusil jsem ho dát potom hnedka na bazar za vyšší částku a prostě začali mi psát lidi, jo. Takže moje jako další část podnikání bylo, že jsem přeprodával telefony, jo. Ale Fejkový Takže obchody. první- ne, právě, jo, jako já vím, že lidi si to hodně spojujou prostě s fejkama a tak, jako, ale já samozřejmě jsem byl co nejvíc transparentní ve všem, protože prostě pak z toho můžou plynout jenom problémy. Ale co jsem chtěl říct, My to na tebe neřekneme, ale právnickou to je v pohodě, věc, to je v pohodě. já jsem nedávno zjistil, samozřejmě teď už to nedělám, jo, ale To už já dávno jsem promlčený, doufám, No. protože nedávno jsem zjistil, že ty když cokoliv koupíš, jako takhle na bazaru a tak, a držíš to a prostě prodáš to, tak ty když na tom vyděláš, tak to musíš jako zdanit, nevím kolika procenty. No, A je tam prostě jako rok, jo, že když to držíš víc jak rok, tak už to je nemusíš, úplně jedno, no. tak už ne to. Ale samozřejmě já jsem to flipoval jako třeba, Jasný. no vlastně flipování se to Jo, jmenuje. ale tohle tam jsou výjimky, ale jsou tam výjimky nějaký osobní spotřeba, jsou tam nějaký auta a takové věci, jako jsou tam výjimky, no. Takže záleží, kam to spadalo, ale ty jsi to rozhodně určitě neporušil, takže v pohodě. Já samozřejmě jsem měl všechno víc jak Jo, ty jsi všechno v pořádku, měl jsi v pořádku, to je jasný. No takže, proč podnikáš, Máno? Proč je to, co to je za tebe? Proč je to tak důležitý pro tebe? No já vlastně jako, víš, jako já jsem nad tím přemýšlel nedávno, nebo mamka se mě prostě ptala, když jsme začínali s Vítěou, že proč chci podnikat a tak, proč chci jít full time, proč chci opustit školu. A vlastně jsem si uvědomil, že právě už jsem začal jako o dost dřív, no. A jo, a teďka otázka, proč chci podnikat, proč mě to baví. Super, to znamená. Jako. No, to je hrozně zajímavá věc, jo, zajímavá otázka. Jako já bych řekl, jako možná to jako bude znít primitivně, ale prostě jako fakt svoboda, no. Jo, jakože to, že prostě si pánem svýho času a můžeš si řídit prostě to, co děláš, tam, kam vůbec ta firma se vyvíjí, jo, jakože prostě třeba, když prostě nechceš prostě podporovat něco, třeba, já nevím, vymyslím si ho, třeba umělou inteligenci, tak prostě s ní nebudeš pracovat, víš, jakože můžeš prostě si pánem prostě toho, co děláš, no. Všeho, no. A určitě samozřejmě je tam prostě jako škálovatelnost, jo. Že prostě, že to mě jako taky zajímá, jo. Nemáš omezený ten Upside. Upside, no. Ano, ale teďka jsme se o tom bavili s kamarádem, že vlastně jako
jako jediný, co vlastně, jako, nebo minimálně jako co já chci, tak prostě je právě ta svoboda a na tu je si jako potřeba vydělat, no. No, že jakoby, já jsem se bavil o tom, že třeba jako do 30 prostě, jakože od 30 prostě chci jako v uvozovkách jako mít prostě passive income a fakt jako dělat si co chci, ale vlastně si uvědomuji jako, že to jo, jakože jako z velké části jako si dělám co chci. Už děláš, no jasně. Víš, jakože to je taky jako otázka, no. Za mě to je koncept takový vlastně, který nedává moc smysl, jako. Protože to znamená, že, no jako záleží. No, ano. Protože jsi jako otrokem jenom toho těch peněz, protože ano. furt jsi vlastně otrokem, protože jsi nenašel to, co tě baví, v fotovkách nebo v čem jsi dobrý. Jo. Takže vlastně si jakoby se držel na to, abys jako byl potom volnej, což jako na co No, volnej. jsou na to alternativní pohledy, že jo? Určitě. Jakože... No tak hlavně takový, že jo, celkově, jak si řekl těch 30, že tak to je prostě jakoby známý hnutí, že jak se to jmenuje, FIRE se to jmenuje. FIRE se to jmenuje. A to je, že máš financial freedom, něco, nevím, prostě ve 30 letech být co nejdřív jakože v důchodu. Okay. No. By the way, třeba zakladatel Angry Birds? Jo, ale ne Birds, ale Angry Birds. Beards. Aha. Tak ten teďkom udělal, teďkom je ve 32 letech v důchodu, říká. No. Jo, to jsem taky slyšel v podcastech, no, že tak asi už vím, o čem mluvíš, že prostě, že právě říkali, ale co budeš pak dělat? No jasně, no. No, ale to je to, jakoby, že jako já, když pak si budu dělat, co chci, tak je prostě třeba natáčení jako dokumentů, jo, nebo něco takového, co pak jako typuju, že Jasný. mi taky jako něco vynese. No, jako. No tak hlavně pokud to budeš dělat tak, že jako to je to, co chceš dělat, tak v tom zákoně budeš lepší než ostatní, protože tomu budeš věnovat a dávat tu oběť. Jo. A největší pravděpodobností si tím vyděláš, jako. Jo. Pokud budeš dobrý. Tak. A tím pádem už to můžeš dělat teď, že? No. Já na to mám Takže jako prostě pokud pohled Jo, jiný prostě ještě. děláš něco, v čem jsi dobrý a co tě jako baví, tak vlastně nepracuješ moc. Ty děláš to samé, co říkal Dan, víš? Basically. Že jako chodíš do práce, abys jednou mohl mít volno na to, abys mohl dělat, co tě baví. No to, co opravdu chceš, no. Což je blbý. Tak to je ten můj názor. Takže za mě, teda za tebe určitě. svoboda, podnikání svoboda. Jo, určitě. Ne, jakože teďka bych řekl, jako, že to mám prostě z velké části právě, že mě to jako baví. To je skvělý. Ale samozřejmě je tam Jako no. část toho, že si potřebuji vydělat na život, jako To rozhodně. na jídlo a tak. No. Hele, já jsem ještě chtěl říct, jak jste mluvil o tom Unlimited Upside. Mě se na to rodiče ptali, oni dělají oba dva ve státní správě, no státní sféře. A mě se na to taky ptali, že proč podnikáš, babička mi to říkala, že by to nezvládla ten jakoby každodenní stres a tak dále, že jestliže nevíš, jestli ti přijde ta výplata, že ona to ví, že jo, že to je jistota, jasně. Klasika. A já jsem jí říkal, no ty babi, ale ty když budeš jako ona je zdravotní sestra, ty když budeš dvakrát lepší zdravotní sestra, tak nedostaneš dvakrát víc peněz. Ty nejspíš nedostaneš žádný peníze navíc, protože jsi tabulkově placená prostě a nic jako to neznamená. Jako můžeš jít do nějaký soukromé ordinace a tak dále, jo, ale prostě tam už třeba není až taková jistota, kterou vlastně ty jako požaduješ, protože tady dostaneš ty peníze vždycky. A jakoby když já mám unlimited upside v tom podnikání a budu dvakrát lepší než jsem, tak budu vydělávat třeba 10krát víc. Tak jakoby to je jako hustý, že jo. Podle mě to podnikání tím pádem přitahuje lidi, nebo je dobrý pro lidi, kteří se chtějí neustále zlepšovat a růst a tak dál, protože právě jako čím lepší seš, tak jako ono to není lineární a není to ani exponenciální, ono to jako podle mě moc nekoreluje společně tady ty dvě hodnoty jako toho, jak jsi dobrý a kolik vyděláváš, ale jako jestli to někde koreluje, tak tady bych řekl. No, jo? Že prostě jako víc a líp ukáže, no. No, jako musíš se učit jako když se učíš ty správné věci a jsi v nich o hodně lepší, no tak vydáváš víc peněz. Když se učíš o jednu věc furt dokola, tak jako jasně, že nemusíš vydávat tolik peněz, ale když se učíš ty věci, které tě vedou k tomu, abys vydával víc peněz, tak jo. Ale to v tom zaměstnání podle mě tolik není, no. No, jakoby teoreticky, že taky jsou strategie, můžeš swapovat práce a dělat jednu věc tady, druhou tam. Když seš doktor, tak můžeš dělat privátní klinice, potom můžeš otevřít vlastní kliniku, jakoby máš prostě taky schůdky. No jasně, ale taky můžeš začít jako zaměstnanec a nevadí to a máš takovýhle schůdky, ale mně přijde, že tady je ten potenciál prostě od začátku unlimited. Kdybys prostě zítra přišel na něco, co trh chce, tak zítra vydáš hrozně peněz. Kdyby na to přišla moje babička, tak vydělá peníze ten, kdo je, jakoby, komu to donese, protože ono by to nezačalo, no. Jasný, no. No, to
je jasný a to se všem pojí, ale teď mě to zajímá Vítek, co pro něho to vlastně znamená podnikání. A co bylo jeho první podnikání? No já jsem nečekal, že to Mára řekne, taky, ale pro mě to je taky svoboda. Je to pro mě taky jakoby největší hodnota a jsme taky by the way někde říkal Vojta Roček, že by nemohl jako pracovat s lidma, co jsou jako dementi, nebo že prostě se dává fakt svobodu dělat, co chceš, tak dál. Jo. No a i teoreticky právě, že si můžeš volit své klienty, můžeš si volit jako lidi v týmu, se kterými spolupracuješ, můžeš si jakoby, když jsi zvlášť jakoby třeba v pozici jako já, tak si můžeš vybrat lidi, kteří tě doplňují ve věcech, které ti nejdou. Takže to je ještě o to lepší prostě, když skládáš ten tým a tak dál, o kterých se máš co naučit a prostě mi to přijde úplně jako fantastický. A taky je to určitě pro lidi, co mají rádi kontrolu, nejen jakoby svobodu, ale kontrola a svoboda trošku jako taky spolu korespondujou a to protože máš pod kontrolou teoreticky všechno, když chceš. Nebo daleko víc, než když podnikáš, jo? Jako třeba nemáš pod kontrolou, kolik ti... Jo, děkuji, než když pracuješ, třeba nemáš pod kontrolou, kolik ti přijde peněz, ale máš pod kontrolou prostě právě tady ty všechny ostatní věci. No, takže tak. Jo. Takže to je za mě tahle věc a moje první zkušenost tak byla... Jako teoreticky, když jsem cvičil lidi, tak jsem se za to bral peníze. Já jsem dělal jakoby rádoby trenéra v posilovně, protože mě prostě bavilo cvičit, tak se nějaký lidi ptali, jestli bych třeba je nemohl cvičit. Tak já říkám jo, tak jsem si za to bral prostě málo peněz, protože mě to bavilo. Pak mě to už nebavilo, jak jsem to nedělal. Jsem to vykašlal. Kolik jsi dělal? Nevím, málo hrozně. Třeba, já nevím, 200 za tréninkový plán nebo něco. Málo, no. Ale jako mě a to bavilo. dělal jsi plány, jo? Nebo jsi s tím jako, že prostě taky. tréninky? A za to jsem si nic nebral. Třeba. No, No protože chápu, ale jakoby podle Začíná. mě jako člověk, který začíná podnikat Určitě. nebo dělat cokoliv a neumí to, Jasně. tak tohle je nejlepší cesta. Jak začít, no určitě. Protože jsem měl třeba tak 5krát víc lidí, kteří to se mnou chtěli dělat, než když bych to dělal za normální jakoby, cenu. A Jasně. ta práce tomu odpovídala, no, takže já jsem byl happy, oni taky, takže mě to byl dobrý krok a potom jsem si normálně říkal víc, pak jsem si říkal prostě jakoby za hodinu, nevím, třeba 500 jakoby, nebo možná něco takového a za tréninkový plán třeba 2003. Možná i 4 jsem si řekl jednou, jo, prostě. Ale to bylo, když jsem to neměl čas a viděl jsem, že to, co dělám, tak dělám dobře a už jsem to nechtěl dělat, tak jsem si říkal víc peněz. A to bylo tohle, potom jsem s kamarádem, bývalým kamarádem založil marketingovou agenturu, kde jsme dělali vlastně, no je to SMMA, jo, kdo znáte Imana Gadzího, tak prostě jeho jakoby business model jsme se snažili jakoby skopírovat tak dále, prostě klasický kurz, udělali to jako já. Co mě ale překvapilo, tak bylo, že ten můj kamarád byl fakt, on byl extrémně pracovitý, fakt dobrý jako společník, hrozně inspirativní v tom, jak jako držel, makal a tak dál. A on, jemu se povedlo pro nás ukořistit nějaký fakt jako dobrý klienty. Jsme dělali i s lidma, jakoby třeba, já nevím, s makléřem, prostě z Filadelfie, s nějakým obchodem z New Yorku, prostě s jakoby oblečkama pro malý holčičky, s nějakou jako velkou firmou, co dělala svíčky, prostě ze San Francisca, to byla hodně velká, no, a takovýhle jako veliký firmy, takže na tom jsem si vyzkoušel spoustu věcí, samozřejmě ten náš servis jako nebyl moc dobrý, protože právě on zase razil to, že jakoby bys neměl na začátku dělat věci zadarmo, ale říkat si za ně hodně, když to neumíš a naučíš to aspoň za peníze a tak dál, což mi nepřišlo úplně etický, ale každý máme prostě svý cesty, že jo. Cesty boží jsou nevyzpytatelné prostě, cesty podnikatelské, takže takže potom jsme se jako díky tady tomu s těm jako rozdílům v té etice nebo tak řekl bych, že i na základě toho jsme se prostě jako rozešli, protože jsem nechtěl prostě dělat, ať jsem ho jako si ho vážil za různý věci, jak jsem s ním nechtěl dělat tyhle věci, co pro mě byly už morálně malinko to zahrnout, takže jsem to potom pustil, ale byla to super zkušenost, no. V 15 letech prostě jako sales callovat s takovými lidma v angličtině, tak to bylo hustý. Tak to byla moje jakoby první reálná podnikatelská zkušenost. Tam to mně přišlo vlastně zajímavý, že to tak se dá taky brát, tam to jakoby vydávání si peněz, že jo, s něčím, co jakoby děláš úplně, když to je jakoby malý peníze a vlastně
Za nic, tak to mi přišlo ústě, jsem chtěl říct, když jsem si na to vzpomněl po tom, co ty jsi to říkal, Máro, no. Že jsi dělal Rocket League přeprodejce skinů. Yes. Tak mě taky napadlo. Hustý. No, jako je hrozně zajímavý, že pak mě to bavilo víc než samotná ta hra, víš, jako. No jasně, no. Ale tak to se dá trošku čekat, ale jako by, ano, hustý. No, super, no, takže svoboda pro tebe taky hodně. Taky ano, svoboda, Hm. a taky takováhle pidi-midi začí jako první podnikatelská zkušenost. Dane, co ty? Jo. Každopádně, co ty? Ale jo, Co to znamená pro tebe? za mě... Nebo co bys chtěl, aby to Jo. pro tebe znamenalo? Jo. A jestli s tím máš nějakou svoji první zkušenost, tak jaká to byla? Ale za mě je to všechno to, co jste řekli vy, s tím souhlasím. Je to prostě, je to činnost, která ti jako rovnou ukáže, jako jestli něco děláš dobře. Je to rovnou prostě proxy toho, nebo v fouzovkách, jo, nebo takhle jinak. Já jenom Ten bych chtěl říct, že s tím výstup- nesouhlasím. Tak ten výstup ti dá mnohem jasněji vědět, jestli něco děláš dobře, nebo neděláš dobře. Jestli to prostě si najde cenu, jako svoji poptávku, nebo ne, jo? V nějakém horizontu, jo? Nemusí to znamenat ten den, ale jako v horizontu roku třeba, jo? Je prostě, že je to pro lidi, kteří mají jako rádi, respektive jsou schopni být zodpovědní za věci, jsou připraveni na riziko, a takže to právě není pro každýho, bohužel za mě, ale není to pro každýho, protože někdo prostě, ať už je jakoby, záleží jak je vychovaný, jedna věc, další věc, jaký má před předpoklady, jakou má osobnost, tak prostě někteří lidi prostě nemůžou nejíst právě to, že nemají tu měsíční mzdu, jako, a je to v pohodě, prostě každý je nějaký a ne všichni to prostě dokážou, no. Já bych k tomu chtěl něco říct, jestli můžu. Určitě. Tak já si myslím, že nesouhlasím téměř se vším, co jsi řekl. OK, to je dobře, půjde. Protože si myslím, že kolik je lidí, tak tolik je cest, a kolik je podnikatelů, tak tolik je cest. A myslím si, že i když máš rád jakoby příjem, tak se dá vyřešit tak, že budeš pracovat a podnikat jakoby mimo ten příjem. A máš Jasný. tu stabilitu a stejně podnikáš a jakoby neneguje se to. No Stejně to je tak jasný. jakoby, když jsi nezodpovědný umělec, tak jsi podnikatel a nemusíš být zodpovědný k tomu, abys podnikal. Jo, že prostě jako jenom jako třeba nebudeš tak rychle růst a třeba naopak budeš, protože budeš mít štěstí. Ale myslím si, že jako žádná vlastnost, nebo nenapadá mě vlastnost, kterou bys jako potřeboval k tomu, abys musel podnikat. Ono pak záleží na tom, co je tvoje definice, jestli chceš, aby ti to rostlo a tak dál, ale myslím si, že jako teoreticky není žádná. No. Myslím si, že fakt kolik je lidí, tak tolik je cest k tomu, aby podnikali. To rozhodně, tady za poslední věta souhlasím, zbytek nesouhlasím, protože jakoby, jak ty to bereš tak jako, že u toho můžeš pracovat, jestli mít tu mzdu a pak podnikat. Mhm. To je jasný, to je jakoby jasná cesta, ale furt jako to znamená, že musíš být v pohodě potom s tím, že jediný, kdo vydělá, seš ty. A že už ty nikde nemáš, že už nemáš to zaměstnání, až to skipneš. Tohle A tu to část. nemusíš. No tak skipneš. Nemusíš, máš ale peníze. nemusíš to skipnout. No nemusíš, jasně, No. ale tak to pak zase teda nejsi s tím v pohodě, že jenom podnikáš. No, Protože potřebuješ furt tu měsíční mzdu. No jasně, ale můžeš No podnikat i když No to pracuješ. určitě, prostě to je jasný. To jakoby se No, to nevylučuje, je jasný, že? to jo. Máš mít tu jistotu vedle a k tomu si podnikat a To rozhodně, to jo. nevidí to. Jo, jakože za mě spíš jakože potom v té jakoby, jako já asi tě rozumím, no, že jako můžeš podnikat u normální jako práce, no. To je určitě pravda. Ale jakoby za mě teda musíš rozhodně být si jako vědomý toho, co děláš, jako. Nebo proč to děláš, jako, a prostě, že nesíš odpovědnost ty za ty věci, co děláš zkrátka. Že to nemůžeš na nikoho jako schodit, jako zaměstnání prostě. Že prostě nemáš nikoho nad sebou, kdo za to může, nemáš nikoho, prostě jsi jedinej ty, kdo to řídí všechno. To jsem tím chtěl říct, jako no. Takže tak, Záleží, jaký máš zaměstnání. jasný, Víš co? to je pravda. Můžeš mít zaměstnání, za to můžeš. A i tak Jasný, je na no. tebe všechno. Ale tak to jsi hodně jako manažer, no. To jsi hodně jako vlastně jsi v roli toho podnikatele, jenomže vlastně už jsi skoro v roli podnikatele v tu chvíli. No. Hele, za mě to prostě, za mě to taky svoboda, jak jste říkali. Za mě je to něco, co prostě ovlivňuješ jako je hlavně ty a je tam ten nekonečný upside, no. Tak to se mi na tom líbí, za mě taky. V tom, že, a samozřejmě i dolů, i právě dolů je tam Jako teoreticky je konečnej,
když se nestaneš třeba prezidentem amerických států, neobsadíš Grónsko a Venezuelu, ale to je píčovina, to se nemůže stát, že jo, v moderním světě. To je jasný. To žádný jako normální člověk to se by nikdy prostě nestane neudělal, ty vole. Ne. Přece už se nikdy nebude stát žádná válka, už nikdy nebude. Tak. Hele, no, takže já na to mám rád tady tohleto. A moje první podnikání, ty vole. Hele, já jsem na základce asi ve 4. třídě. Absolutně nevím jak. Prodával drogy. To ne, ale absolutně nevím proč a jak. Ale nakreslil jsem nějaký obrázky. Nějakých Simpsonů nebo něco takového jsem nakreslil. Jsem taky kreslil. A normálně, nevím proč vůbec nevím proč. Asi mě bavilo jako kreslit nebo malovat, nevím. A pak najednou jsem to začal prodávat ve třídě a ve škole. Obrázky nakreslený moje. Fakt. Jo. Ale lidi si to kupovali? Lidi to kupovali, nevím proč, asi jsem mi dokázal přesvědčit. Ale také jsem si vydělal na to na odpolední přestávky. Vždycky jsem přišel potom na bramburky za 30 korun. Jeden výkres jsem prodal za 5 korun většinou. Ty vole, hustý. To je hodně dobrý. Vůbec nechápu, proč to stalo. Od té doby jsem nic nekreslil, ale také jsem se vydělal na svačiny, no. Jakože nemusel jsem, ale chtěl jsem navíc, jo. Takže jsem si prostě vydělal. No, lepší svačiny. Dan byl hladovej od mlada, ty vole. Jo, jako hustý, no. Ne, já jsem na to úplně zapomněl a minulé jsem se nad tím zamyslel, jsem si říkal, ty vole, vlastně jsem tohle dělal. No vlastně já jsem chtěl říct, že jak jsem mluvil o tom, že, jako, že se setkal s podnikáním, když jsi byl hodně mladý, tak pak to máš nutkání. No, přesně to jsem tím myslel. No, tak jsem vlastně neřekl to úplně jako moje první podnikání a to bylo, i když to, nevím, jestli to nazval podnikáním, tak to bylo, my jsme měli na základce prostě bleší trh, jo, kdy jsme, fakt. Jasný, no. Jo, kde prostě vybral s babičkou, vyraboval. Každý prostě na lavici jsme si dali věci, k tomu cenovky a takhle jsme prodávali, no. Jasný, no. Pamatuju si, že jsem hrozně chtěl vydělat na to. Jo. Že ostatní byli jako, a já nebudu mít žádný peníze. A já byl jako, no a co já s tím, jako. No, to se ukazuje, no. A právě jsem se, no, bylo to zajímavé. Jo, to myšlení hnedka na začátku, no, prostě. Bylo to tam prostě, no. Jo, jakože všichni byli tak, že dám ti něco za něco a já byl jako, no chci peníze. No jasně. Yes. Já souhlasím, jako za mě skvělý, jo. Za mě to jako dává smysl, no. Že když jsi jako si schopný, že když v mládí si něco takového uděláš, tak potom to máš ještě sklony, no, zkrátka. Jo. Ale za mě je to teda, respektive já bych se chtěl dostat taky k tomu, že souhlasím s tím, že podnikat může jakoby hodně lidí, jo. Teoreticky jakoby každý, s tím souhlasím, jo. Jenom já jsem tím myslel to, že prostě potřebuješ nějaký jako schopnosti se minimálně naučit potom v sobě, aby se jakoby přežil. Protože prostě jakoby budeš línej a řekneš si teď budu podnikat, ale budeš na to srát, tak prostě nevyděláš ty peníze, jako chápeš. Jo, jako já jsem takovej, hele, já se rád stavím do opozice, to je dobře, když třeba souhlasím, to je pořádku. Ale já znám prostě jako umělce, kteří jsou podnikatelé, v životě neměli žádnou reálnou práci, jsou extrémně líní prostě, nechtějí se moc učit nové věci, ale stejně jsou schopní jako se uživit. Tak a to se dostáváme k tomu, že to samozřejmě je jako jeden předpoklad, takže zase mají něco, jak něco udělají, že umějí jako něco prodat třeba. I když prostě udělali jednu věc, tak ji prostě najednou uměli prodat prostě jako extrémně dobře. A prostě vzali to a šli na ten trh a prodali to. No a taky oni jsou jakoby dost jolo. Jim je to jedno. Jo. Protože prostě jako oni, víš co, žijou, já nevím, by žili pod mostem, klidně. Prostě protože, nevím, aby ukázali na avantgardní společnost svým uměním, tak by šli prostě, takhle daleko. Takže jakoby. Jo. No, s tím se pojí to teda, že prostě... To jsou jejich slova. No. Jo, hustý. Jo. No, s tím se teda pojí to, že to je jako zkoušení nových věcí, o čem jsme se bavili i my s Vítkem, za mě. Vlastně podnikání, že musíš jako mít trošku jako odvahu ty věci zkusit. Nebo prostě, protože když je neskusíš, tak nevíš, co se stane. Vys my, podle mě, teďkon, protože já jsem jako prostě chtěl něco udělat, a pak mě napadlo, že vlastně si vždycky spolu jako hodně dobře povídáme všichni. Takže jsem si říkal, hele, Vítku, Máru, prostě, jak chce, bychom spolu udělali podcast. A když jsem o tom nic nevěděl a ty tady děláme druhý díl, no. Jestli to je dobrý nebo na hovno, to uvidíme, ale... Hele, já mám fun fact.
víte, od kdy jsem chtěl udělat podcast? Ještě bylo Tyjo, 15. Podle mě porodnici, první slovo. Podle mě ano. Jak jsem vylez z matky. Já jsem si už dával deadline, do kdy ho natočím a dokonce i mám asi 2 nebo 3 natočený. A chtěl jsem to udělat první myšlenka, když jsem o tom i říkal lidem, že to udělám, že to prostě vydám do měsíce, že jsem neudělal, tak bylo 2019 podle mě. Ale to byl jako jenom sám se sebou. Jo. No mám i nějaký, já mám i spoustu listů v telefonu, víš, jako 2019, 2020, 2021, 2022, prostě nápady na podcasty. A tam mám prostě všechno, roky inspirace, kterou jsem chtěl udělat a kterou jsem takhle nechal vyplynout, protože jsem z toho bál. Nějaký realizaci, něco z toho. Nebo ty Kdo se ví, dostaneš. kdo ví. Jasně. Třeba to budou nesmysly. Já jsem si to procházel nedávno, přišlo mi to jako témata pro o 6 let mladší od mě, který jsou mi jedno. No, jasně. Což třeba to není jedno lidem, kteří to poslouchají, ale mně to přišlo jako, že to už mám přežitý. Jo, hele, mně to přijde zajímavý, že mě to napadlo, že to je dobrý nápad, když jsme byli s Danem na obědě a já jsem začal natáčet na YouTube a měl jsem tam prostě jako nějaký problémy, jako spíš jako svoje, jako osobní prostě, jo. A tak mě hrozně pomohl Dan právě jako s jeho pohledem, kdy prostě má úplně jiný pohled na věc a tak mi s tím hodně pomohlo, jo. Takže jsem se říkal na tom obědě, to škoda, že tu nejsou mikrofony, že tohle si bylo hustý. Jo, takže proto mi to přišlo jako dobrý nápad a že se jako lidi jako prostě, myslím si, že to může být zajímavé. Ale já mám takovou myšlenku, já ji řeknu radši, jo, protože nemám telefon a nemůžu to zapsat, tamhle je telefon, Tak, ale bylo, jen taková myšlenka, jo, tady k tomu, co tady teď děláme a nějakou dobu už se tady scházíme, po druhý, ale už je to měsíc, co jsme byli naposledy, tak, hele, bylo by podle mě hustý, když jsme se bavili o tom směřování, jo, tak kdyby jsme to třeba vedli směrem, že my přineseme nějakou jako biznisovou, nevím, jo, třeba do budoucna za půl roku to můžeme řešit, teď si můžeme dělat, co chceme. Ale kdybychom přinesli nějakou biznisovou otázku, co jakoby my řešíme a tady jsme se společně nad ní zamysleli, ano. To by bylo zajímavý, ne? To je a ještě třeba si pozvat hosta, který by nám řekl, jaký on s tím má zkušenosti, protože víš, jakoby já mám každý týden prostě problém, který řeším v biznisu a to si myslím, že jakoby neexistuje, ne, na trhu. Nevím, ale je to koncept, o kterém jsem přemýšlel a který mám napsaný, no. Jo. To mi přijde dobrý. Hlavně by bylo super si pozvat třeba Vojtu Ročka, bez toho, a zeptat se ho. Bez toho, aniž bychom se bavili o něm. To si myslím, že by bylo o něm. No to jo. To je pravda. To jo, no, a zároveň taky. Takže Vojta Roček. Jo, takže jsme řekli jsme. Čau draku. Já jsem potkal jeho manželku by the way v kavárně předevčírem. Ale tak jsem jim říkal, že byla hustá, jak šla do toho podcastu, mluvil o těch dětech, takže se mě to dotklo. Ptal se si na to, jak s životem, jak jako... Spíš mi to sama řekla a já jsem jenom chtěl říct, že já jsem pospíchal. Já jsem jí chtěl říct, že jakoby je prostě... Počkej. Že se mi to hrozně líbilo a že mě to jako nabilo energii, takže jí chci předat. Že prostě kdybych jí nepředal, tak zůstane ve mně, takže je to fantastický, že byla fakt dobrá a že se mi hrozně líbí, jak nad tím přemýšlí, že prostě přemýšlím nad rodičovstvím, ač mladej a hrozně se mi to dotklo. No ona mi začala říkat, že já jsem nám neřekla všechno, to bylo hrozný. A Vojta byl ve stresu, jestli to bude prostě, jestli to bude jako téma, který chytne jeho publikum. A říkám, totálně, já jsem úplně já jsem do toho hrozně zažraný. Já jsem se k tomu nedostal. No ale každopádně, kdybychom ho pozvali, tak by bylo vtipný, kdybyste tady sednou, my bychom řekli, tak. Graf poptávky a nabídky, Vojta. Ale mám tady nějaký příklady z mikroekonomie. tak. Já no. Přesně. Yes. On tady studoval, no, a nevím co přesně, kterou fakultu, pravda. ale má to vystudovaný, tady magistra nebo inženýra, no. Crazy. No, jo no. Takže to je takhle, no, co mě. No hele, já jsem se o tom rozkecal, jsem vyhodil ten nápad, ale my jsme předtím mluvili o tom, že to pro nás znamená, tam jsme skončili, takže pokud bychom klidně mohli navázat něco dalšího, tak budu to otevřený. Jo, ale za mě, jako si myslím, že jsme to řekli, jako, určitě se toho spoustu neřeklo, ale to se stane časem, jakoby, tady jako prosákne naše myšlenky, naše přemýšlení. A chtěl jsem teda, že prostě zkoušet nové věci. Chtěl jsem trošku jako namotivovat lidi, že prostě ať zkoušejí cokoliv, no.
zkoušet cokoliv, protože prostě když to neskusíte, tak vlastně o tom nic nevíte, jak to bude a nevíš, no, za mě. K tomuhle mám asi jako nejvíc, jako já poslouchám taky hodně seberozvojových podcastů a tak. A k tomuhle, co říkáš, tak já jako rád používám extrémy, aby na tom se to dalo jednoduše představit. Hele, to je moje taktika. Ty jsi to říkal ty v tom jsi podcastu, osvojil, ne, já jsem to to říkal moje na našich, taktika. já jsem to říkal na našich brainstormingách Ne, vždycky. to jsem říkal já. Ty lháři jeden. To nic. Pojde. Hele, ne, tak tomuhle jsem jenom chtěl říct jednoduchou věc, že jako jestli prostě se někdo prostě bojí něco zkusit a tak, prostě cokoliv, jo, prostě někoho oslovit, něco zkusit, začít a tak prostě k tomuhle jako za mě jako jednoduchá pomůcka a to je prostě, že jako až budeš na smrtelný posteli, tak prostě to se říká, že prostě tam prostě nelituješ věcí, co jsi udělal, ale co jsi neudělal. Jo, a to je prostě... Alex Hormozí říká, že to je můj takový hodně role model a podnikatelský genius, podle mě, který ho prostě úplně žeru a hrozně se mi líbí jakýkoliv video, co vydá. Nekonzumuji všechny jeho obsah, ale možná bych měl, protože je to fakt jako hustý. Mám myslím, že i všechny jeho knížky, kromě té poslední, Fuckboards. Tak ten říká tady k tomu, že strach je vždycky v nejistotě a nikdy nikdy v konkrétnu. Protože když si řekneš, když řekneš to nejhorší, co se může stát a řekneš si ty kroky, které budou za sebou, tak dojdeš k tomu, že vlastně ten outcome není tak hrozný, že ty věci prostě nejsou tak špatný. My jsme se o tom tady naposledy bavili s Danem, když jsme říkali jakože trošku nervozita, jo, prostě mluvíme o takovémhle tématu, prostě jako první podcast vyhodíme to ven a tak dál, prostě uvidíme, co se stane. Jo, mohli jsme být víc sraby a mít nějaký jiný téma, ale neudělali jsme to. A když jsme s tím šli ven, tak já jsem si vzpomněl na něco, co on právě říkal přesně o těch podcastech. On říkal, jako co je nejhorší věc, co se stane. Buď to uslyší hrozně moc lidí, z čehož asi máš strach, ale není to náhodou to, co chceš, a nebo to neuslyší nikdo a nikdo nebude o tom vědět, takže se před nikým nestratníš. Takže jakoby obě ty cesty jsou správný, ale zároveň, i kdyby o tom jako nikdo neslyšel, nebo kdyby to slyšeli všichni prostě a hrozně by si se strapnil především a tak dál, tak čím víc jdeš do specifičná té situace, tak tím míň jako je v tom stres, jo. Tím míň se toho bojíš. Protože ty víš přesně, co se stane. Ty se bojíš té nejistoty ve všech těch případech. Spíš než toho, že se stane něco hroznýho, že jo. A ta nejistota tě totiž nutí k tomu, aby jsi vymýšlel ty scénáře, které jsou horší než realita, že jo. Vždycky, když se mi nechce odepisovat na e-mail, protože nějaký klient prostě je naštvaný, nebo já nevím, něco se řeší a je to prostě potřeba vyřešit rychle, tak já jsem ve stresu dřív, než píšu ten e-mail, a když ho píšu, jak je mi to jedno. A ještě ve výsledku, když tomu klientovi pak zavolám, tak on je úplně ledově klidný a nic se neděje. A já jsem se kvůli tomu stresoval, prostě, protože to byla jako ta nejistota. Kdybych já si řekl, že OK, co se nejhoršího stane, tak ten klient mi řekne, že jsme čuráci prostě a odejde od nás, jo, nezaplatí nám zbytek po záloze, OK? Jo, co se stane dál prostě? No jakoby nejhorší věc, můžou nás natočit video na sociální sítě, který možná uvidí hodně lidí, nejhorší věc, už jakoby malá pravděpodobnost, OK. I kdyby ho vidělo hodně lidí, tak jsme neznámí, není to náhodou to, co chceme, aby nás lidi aspoň znali, jako to je otázka, prostě, jestli to bude jakoby, špatně, no. Nejenom, jestli to je špatně, ale prostě, když jdeš do toho konkrétna, tak tam nikdy ten strach není. Tam je to, jakmile jsi v té jistotě, tak už se nebojíš. Jo. Tak tohle z toho mi přijde jako geniální myšlenka a souvisí to s tím, co jsi říkal ty, Máro, no. Jo, že jako strach z toho nedělat věci, tak fakt, jako já to nedělám sám, jo, jakože kážu vodu, piju víno, ale fakt, ale když se takhle řeknete, fakt jako do detailu, že OK, co se stane nejhoršího, co to bude znamenat, nejhoršího, a takhle pojete dál, tak ty vole, to je vždycky jako docela dobrý. Vždycky je to v pohodě. Taky přijde hrozně jako skvělej prostě věta, že když nepůjdeš oslovit holku, tak máš 100% možnost... Že ti odmítne. Ano. Jo. Rozumím, no. Že 100% možnost, že ti odmítne, ano, no prostě. Přesně, tak to určitě taky super. Jo, je to tak, no, souhlasím. Jako. Tak tady touhle s tou
touhle s tou mantrou žijou takový ty chlapy před barem, co houkají na 15letý holky. Přesně, Zkoušej ty to, mají no, tu největší zkoušej to. motivaci. Jako. Zkoušej to. Hele, vole, když ani nepůjdeš. Jo, nevíš. Nikdo nevíš. Jo. Ne, hele, prostě tak, no, prostě jako za mě zkoušejte, protože prostě přesně, jako nejspíš si to pomyslíte, jak říká Vítek, přesně souhlasím, tak vlastně dojdete nejspíš v 99% případů do toho, že vlastně je vám to jedno. To, co se stane vlastně do konce. No, Pokud ne, tak to jakoby teoreticky nedělejte, pokud vám to není jedno, pokud je to pro vás až tak důležitý, tak to tím nemůžete dělat, tím to taky v pořádku, jako, že jo. Takže tak, jako no. Ale spíš v 99% případů dojdete k tomu, že to vlastně je úplně jedno, to, co se stane. Nakonec. No přesně a taky si myslím, že no to souvisí s vystupováním z komfortní zóny, že, o kterém všichni mluví a prostě jako tam se to naučíš nejvíc, no. To je jasný, prostě se nejvíc posune, no. Za mě to se pojí prostě s tím podnikáním vlastně totiž, no. No. To Celý podnikání je to. To jsem právě na to chtěl napojit, no. komfortní zóny, podle mě. Prostě zkoušení nových věcí, no, přesně tak. Takže. Jo, no. Takže tak. No, třeba to jsem jako s těma holkama prostě, no. Jakoby já jsem vždycky hrozně chtěl jako oslovat holky. A vždycky stejně jako právě tady, to právě taky. Ale lhář jeden. Minule jsme šli po chodbě No právě. a Dan říká, No právě. ty moje muž na to dostat číslo, ty jsi krasavice. Jo, to bylo ale no právě, No, ale no právě, takže jsem to dřív nedělal, právě jsem se jako bál věcí, stejně jako teďkon. Já jsem taky vždycky právě chtěl něco dělat a právě jsem se bál. Takže jakoby já jsem samozřejmě tady ten případ taky a právě proto teďkon poslední dobou, vy jste ten podcast, vy cokoliv teďkon, co budu v blízké době dělat, tak na to seru a prostě zkouším nové věci prostě. A mi to je jakoby jedno, jak to dopadne. A právě jsem dřív neoslovoval holky a minule jsme tady byli s Vítkem, ale jako to jsem byl i předtím a šla úplně nádherná slečna, nádherná. Říkám, to je jasný. Tak jsem za ní šel, že? Samozřejmě, že má kluka, ale to je jedno, prostě nádherná, chtěl jsem ji oslovit. Takže jsem to nelitu to vůbec. No a mimochodem, No, co se stalo, že špatnýho? Jako? No právě, že nic. No. Mám není Instagram a prostě jsme se na sebe No a usmáli přes- jo, a a- popřál jsem jí hezký den. no a šli přesně jsme a dál. stres, ne úplně, jakože Předtím byl, potom vůbec. no ale jasně. jako víš, Jo, a tak co to nejhoršího, taky další věc, ale no. pak jsou taky ty mýmy na Instagramu. Nejhorší, co může říct je ne No a jasně. ona v realitě. Ty vole, teď vypadáš úplně hnusně, vole. Nebo ty jsi kluk, posral, ne? ty jsi kluk? Jsi posral, ne? Já mám přítele. No přesně, úplně něco takového, tak to je vtipný, no. To je taky Ne, pravda. prostě to nikdy nedopadne tak, no. Zrovna teďkom Vojta Žižka by the way dával někam, někdo, na příspěvek nebo kam, že prostě strach je z toho, že se jakoby naplní nějaký špatný scénář, jo, co se tady s tím pojí. A říká, hele, ale v 80% případů se prostě ten špatný scénář nikdy v životě nestane, jakoby. No, Takže jako, tak no. tak. No, takže to je za mě takhle zkoušení nových věcí, prostě zkoušejte cokoliv, ať vás to je jako, ať vás prostě baví cokoliv, tak to zkuste, no. Co si myslíte, že byste měli zkusit? No, podle mě taky pravidlo, kterým jsem žil nějakou dobu, tak bylo pro mě vždycky jít do toho, čeho mám strach. Pro mě přišlo, že to, že mám strach, tak mi indikuje to, že bych to měl udělat. A právě mi vždycky přišlo, že jakoby, skákat ze skály třeba je píčovina, ale kdo neskočí, tak to nezažije, Tak že to- jo? tak Ne, neví- jsem- neví vlastně. Neví. Ale ne, myslím jako třeba, když se bojíš zvednout ruku a jsi v aule, že jo, a chceš se ptat před 400 lidma, nebo I don't know, prostě co. Jo, prostě bojíš se někoho oslovit na ulici a tak dále, tak vždycky, když jakoby tohle to překonáš, tak podle mě tam se dostáváš, jakmile cítíš strach, tak prostě cítíš hranice svojí komfortní zóny a jakmile zvedneš tu ruku, tak z ní vystoupíš a jsi v zóně, ve které můžeš růst, no. Takže když budeš dělat to, jenom z čeho máš strach, tak se zabiješ skokem ze skály, ale taky třeba vyrosteš, když nebudeš dělat takovéhle věci. Jako, přesně, no. Jako mít strach je přirozený právě. Říkáš to krásně. Ale jako tam se to právě pojí, jakože s těma vlastnostma, že prostě jakoby ne každý to někdy překoná. Já bych chtěl a přeju vám to a jděte do toho, ale ne prostě každý jako to překoná. Jo, taky jsem někde teď nedávno slyšel, že podnikání je vlastně jenom o tom, jak moc schopnej jako dokážeš, nebo jak moc velký chceš přijímat riziko. No ano, jasně. Jo. A že, jakože jsem tím chtěl předtím říct, jako, že potřebuješ prostě vlastnosti jako na to, jako aby ti ty věci byly trošku jedno, aby si byl schopný jakoby nejist ty následky za to jsem tím myslel vždycky, No. že prostě jakoby, že jsi v pohodě s tím, co se stane, no, jak říkáš ty, zase ten postup, že si uděláš. Ono jak jsi to říkal, Marku, ty jsi říkal, že
Riziko, nebo co říkám. Jo. Že musíš Mně přijde, že kdyby si, že jakoby neexistuje ale člověk, co nevystupuje z komfortní zóny, víš? Jakože, jako každý člověk ve svém životě to jako musí udělat. A to je jedno, jestli prostě jdeš do nový práce, nebo jdeš do svojí první práce. To jo. Víš, jakože vždycky to děláš někdy. Jde jenom o to, jak často, jak moc a tak proto si myslím, že i právě můžou existovat lidi, kteří se bojí vystupovat. Úplně, já myslím, že jich je hodně. Můžou se bát vystoupit z své komfortní zóny a stejně podnikají. Třeba protože dřív se nebáli, nebo dřív udělali ten jeden krok a nebylo to zrovna jít do prvního zaměstnání, Jasně. ale zkusit podnikat. Jo? Že Jasně. jakoby, myslím si, že neexistují lidi, co to jako neumějí dělat. Jenom prostě je to nekomfort, no, tak ten ne každý má rád a ne každý ho dělá často, ale i tak můžeš podnikat, i když to takhle máš, jo, prostě budeš nejspíš, No, tak jakoby v úzovkách méně úspěšnej, že jo, prostě protože bys musel mít štěstí na to, aby ti to kloplo, ale i tak, no. No tak hlavně podle mě jsou lidi, kteří takhle vystupují z komfortní zóny, tak jako je pro ně komfortní zóna. To taky, no. To jsou psychopati. A Já všichni chci je říct, známe. že to podnikání Jo, no. pro ně jako nic moc jako neznamená jako nekomfortního. Jo, jako každý to má posunuto jako jinak, no. No tak, že to dělali už od někat, tak už to pro ně není nekomfortní. No, Není tak to třeba pro to ně. vidí ale u rodičů, že to je v pohodě a tak. A nebo prostě To je pravda. mají kamaráda, Hmm. prostě víš, že... To je pravda. Jo, to je, jak jsem říkal, no, to prostě závisí jako na tom, jak jsi byl vychovaný, na tvých prostě osobnostních rysech, no, taky. Na tom prostředí hodně. Protože jsi prostě takový ten čestý z těch 5 kamarádů tvých okolo, no, prostě. Jestli budeš mít kamarády okolo tebe, který kouří, tak jako na 90% budeš kouřit, jo. Mě vždycky říkal, mě jednou řekl random kamarád jakože já jsem se s ním tolikrát nebavil, jo? Byl to nějaký volejbalový turnaj nebo něco. A my jsme se o něčem bavili a já jsem říkal, proč neuděláš tohle? Nevím, nějaká prostě strategická, rozhodující životní etapa nebo činnost, jo? A on říkal, hele, jako každý hrajeme s kartami, který máme rozdaný prostě. A já nad tím od té doby, a on o tom ani neví, že to řekl, že jo, proto bylo úplně tak jenom jakoby myhnutí uprostřed ničeho. A já od té doby nad tím furt uvažuju, ty vole, protože je to extrémně jako přesný. Fakt každý máme rozdaný ty svý karty a jakoby je tam prostě nějaký jako riziko, je tam jako štěstí a tak dále. Víš, že ty můžeš mít nejlíp rozdanou ruku a prohrát, nejhůř rozdanou ruku a vyhrát. Ano. Víš, jako můžeš mít skvělou strategii, můžeš mít štěstí a tak dál a jako to, co máš na začátku, tak to tě přeturčí v těch věcech a tak dál, ale můžeš to jako breaknout teoreticky, ale musíš mít i trochu štěstí a tak dál. A já se to vždycky říkám, teď když právě někoho vidím, ať už je úspěšný, není a tak dál, tak prostě jakoby, že každý hrajeme s úplně jinýma kartama. Jo. A úplně jinou strategii třeba, víš? Rozhodně. A máme jiný štěstí a tak dál. Jo. A fakt si to připodobňuji k tomu, když třeba hrajeme poker. Já Tak, to teď tak chci úplně, říct, že to je úplně to stejný. Jasně. můžeš jako- blafovat. No přesně, ale můžeš o všechno přijít, jo? Víš, jako fakt můžeš prostě... Stejně tak, jako kdyby si měl stejné karty, tak to každý zahraje úplně jinak prostě, že jo. No přesně, to jo, samé. to je taky pravda. To mě by zajímala nějaká třeba, Ty vole, jestli třeba studie na to, jako jestli to, jak někdo hraje v pokeru, jestli se dokáže nějak 100%. korelovat No tak s jeho životem. poker Bude jako existovat. výherci pokru a pokr, jako rozhodně, to asi dokážeme najít, to si myslím, že dokážu dohledat, že rozhodně koreluje s inteligencí, koreluje to jako Pravděpodobností jako musíš si nejenom moc s počítat, inteligentním tak dále. kocientem, ale i s emocionálním kocientem Mm. a s jakoby ještě prostě s tím rizikem, no. Protože tam se hodně počítáš hodně a koukáš na lidi, jak se chovají. To jsou věci, které potřebuješ. Potřebuješ Podnikání. no, jakoby jo, to taky no. Potřebuješ prostě umět analyzovat riziko, pravděpodobnost No, a lidi. To je všechno. přesně no, tak to mi přijde jako moje práce, vole. Vy jsi jakoby třeba Martin Cabrhel, nevím, jestli ho znáte. Jo, Martin jo. Cabrhel, no prostě. Neznám. Já jsem teď viděl Chytrý jsem člověk. nějaký klip, kde vyhrál 30 milionů dolarů, Jo. vole, úplně random. A on to s hraje už nějakou jenom pro šťastnou zábavu. rukou. On to hraje vtipnou. pro zábavu už. Jo no. Je to tak. Okay, takže bych měl méně riskovat. Třeba většinou všechno prohrávám v pokeru. Ne, No podle mě to to, hele, neznamená. to taky bude, jakoby když se teda bavíme akademicky, tak si myslím, že to taky bude souviset s tím, jakože stejně jako v sexu a v jiných jako oblastech tvýho života, tak když třeba bys potom hodně riskoval jakoby v realitě, tak třeba bys tolik nechtěl riskovat v tom pokeru. Víš, že se to bude jakoby propisovat třeba opačně, než reálně. To je zajímavá Jo, myšlenka. nebo jakoby Okay. právě naopak neriskuješ, tak tady vole to all-inuješ furt, protože prostě jo, To nebo je pravda. jakoby podle mě to nemusí Že být naopak tak jako, že V té hře to podporuje, chci zkoušet. že to nemusí podporovat to, co jakoby děláš. Myslím si, že to jako může být i takhle a může právě
to bych chtěl najít nějakou studii, kde to bude určitě napsaný. Cool. Ale myslím si, že to může být i naopak právě, no. Cool. Může být, no. Záleží totiž, jak moc ta hra je pro tebe To je dobrá Záleží, jak moc myšlenka. hra je hra, protože jestliže hra je tvůj život, v vozovkách, jako takhle. Tak Tak s tou- to rozšířím, jo. Jestliže ta hra, co hraješ ten poker, je pro tebe hra na večer a není to pro tebe důležitý, tak budeš hrát hru a budeš dělat něco jiného, než Jo, jakoby v životě. to je dobrý. Pokud ta hra pro tebe je to nejdůležitější v tu chvíli, protože ti baví, jsi do toho zažranej prostě, tak budeš se na to soustředit a budeš nejspíš hrozně moc podobně dělat věci, jako děláš v životě, protože na tím přemýšlíš, to se nedá moc změnit, jako ten tady. No a to se vlastně i pojí celkově vlastně s životem, jako a v podnikání a se vším, jak vnímáte váš život, no potom. Ale to ještě řekni, no to je. No, to Co jsem jsi chtěl chtěl? říct, že když tu hraješ tu hru, tak na to koukáš s nadhledem a teoreticky úplně jinak analyzuješ to riziko. Jo, přesně. A můžeš hrát, aby si to užil, že jo? Což Jo. jakoby neuděláš tady, že si píchneš heroin prostě. Je to tak, no. Aby si to užil prostě, Jo. víš, a jako, tak to je hustý a to říká se všude, se píše ve Forbesu a všude, že biznis je hra a tak dál, tak a Tak že no. lidi, co hrajou biznis jako hru, tak nejvíc vyhrávají, což je pravda, protože jsou v takovém tom, že jo, flow stateu a tak dále, jak ty věci nejsou pro jim tak jedno, nebo víš, prostě, to je hodně dobrá myšlenka, Žijou Dane, se co do si toho, vykop. no, prostě. Fakt pecka. A tak jako já tak třeba beru, takže teď switch, život, jo. Jak berete přístup vlastně k podnikání, to se totiž spojí se životem, protože jako za mě jsem tady vlastně teď, jakoby, asi mám tady horizont tak 80 let celkově, můj celý můj život 80 plus třeba, jo. Mám doma, Třeba ne. no třeba ne, jo, to záleží právě proto. Právě, že ta myšlenka je to, že mám omezený horizont, není neomezený, je omezený. A je zhruba omezený 80 až 90 let, jo, když si budu starat o své tělo. Také doma nad stolem mám takovou čtvrtku, na tom je napsaný 4000 týdnů, respektive 52x90, myslím, že to tak je. A prostě tam mám takhle odškrtanou už jakoby 1/4 svého života. A každý týden si tam takhle odškrtnu jeden týden. To je hustý. A tam si jakoby uvědomíš, že hele, to vlastně na konci je nějaký konec, respektive má to někdy prostě nějaký konec. A každý týden, který si tady jakoby něco dělal, ať už to je cokoliv, tak už je pryč a už jako víc jich mít nebudeš v pouzovkách, jo? Nemůžeš to zopakovat. Takže ta myšlenka je prostě memento mori, teď tady mám mimochodem na mikině, prostě, kterou dělal Petr Mára, má takhle ten merch. Prostě pamatuj, že jsi smrtelný, no. Protože jakmile si uvědomíš, že tady něco jako je smrt, respektive konec. Pro někoho je to třeba jako taková děsivá představa, pro mě vůbec, mě to jako osvobozuje. Že prostě vím, že jako mám jenom jeden pokus na všechno a že prostě musím zkoušet v životě věci. Jako, takže tak. Takže se dostanu k tomu, že všechno jakoby si chci užít a zároveň prostě, ale ne užít jakože užívat si života, jo, prostě, ale záleží na každém, jo, ale pro mě je to prostě chovat se nejlíp tak, jak umím, to co, a brát to zároveň jako hru, ale no, beru to jako hru prostě. Jako odpoutat se od těch věcí, jakože právě, že ti bude třeba trapno před někým, nebo prostě, nevím, takový věci, no. Tak se prostě od ní odpoutám, protože vím, že jsem tady jakoby já jsem ten main jako prostě charakter jako té hry a prostě tím ostatní jsou jakoby to a já si jenom hraju, no. To je nebezpečný taky pak. Je to nebezpečný, ale jakoby samozřejmě si uvědomuji jako věci, jo, ale že prostě za mě to je důležitý, no. Si to uvědomit, že na konci konec. Takže tak, no. Nevím, jak tady tím přemýšlíte vy. Jeden můj kamarád, známej, nevím, taky v tom tápu tady toho člověka, tak mi říkal, že je pro něj důležitý odkaz. To pro mě taky, no. Jo, tak to co ti nebude líbit, co teď řekl. Částečně jakoby taky pro mě. No a že pro něj je důležitý odkaz a tak dál. A já jsem od něj slyšel už jako pár myšlenek a mně přijde jako dobrý podnikatel a dobře nad tím uvažuje. Ale přijde mi, že tady nad těmi životními věcma jako tolik jako nezamýšlí, nebo tolik jako nepřemýšlí do hloubky, protože to je podle mě potom, co se jakoby bije s tím podnikáním, s tím životem, že říká se, že to, co se potřebuješ naučit na to, abys byl úspěšný, je to, co potřebuješ odnaučit k tomu, abys byl šťastný, protože právě jakoby si myslím, že budovat odkaz a budovat jakoby impérium a bohatství, což jak tady sedíme tři, tak jsme slyšeli, že jo, párkrát, třeba impérium taky, že jo, odkaz taky a tak dál, tak si myslím, že se jako pojí s tím, že to není úplně jako šťastný život, no. Že jakoby, že jsou takový ty knížky jako
čeho lidé před smrtí nejvíc litují a jsou to vždycky vztahy a tak dále, jo, takže prostě ve své podstatě, jako pokud tvůj odkaz není tvoje rodina nebo tvoje děti, tak si myslím, že to, co budu, ještě jako nenaplní. Jako může, že 1000 lidí, 1000 prostě To chci říct, možností, no, že jako... ale jako z těch studií vyplývá, že to jako je nepravděpodobný, nebo že to jako není to, co jako nás dělá šťastný, a tak bych jsem to dal pozor, no, na ty odkazy a tak dál, prostě, protože tak já nad tím hodně uvažuju teďkon, jako jestli, no, jako prostě štěstí a úspěch a tak dál, ale ten odkaz to mě jako zasáhlo hodně, když jsem nad tím uvažoval, protože právě si myslím, že to je jako taky mělký. No. Jo, no tak jo, já ti jakoby rozumím, vím, kam směřuješ, ale to přesně podle mě záleží na tom, co to pro tebe ten odkaz znamená. Pro mě to znamená být dobrým člověkem a jít potom příkladem pro další lidi, respektive moji rodinu. To je pro mě odkaz. Je to zanechat, zkrátka dělat prostě jakoby to, co já si myslím, že je prostě dobro v úzovkách. Prostě inspirovat a nechat nějaký důležitý myšlenky, které nechci, aby zapadly, protože já jsem si na ně přišel a vím, že jakoby v budoucnu reprezentují a pomůžou těm lidem dalším. To je pro mě odkaz. A nejsou to pro mě peníze, to ne. Spíš je to prostě něco předat, no. Něco jako jo, takže třeba pro tebe by to bylo jako mít třeba knihu, která přežije tisíciletí a je v ní prostě Ancient Wisdom, jako třeba Meditations od Marcuse Aureliuse, nebo něco takového, Art of War od... Jako, mohlo by to být, ale spíš asi to vidím v těch dětech, no, že jim jakoby předám nějaký znalosti, které je posunou dál. A budou jakoby bohatit, jako víc obohacovat to v úzovkách rodinný bohatství, nebo prostě jakýkoliv lidský, celospolečenský bohatství, který prostě posouvá ten lidstvo dál, no. To je za mě odkaz můj. Pokud to pojí s rodinou, si myslím, že jo, no, ale jako potom jinak. Ale ne, to souhlasím, jako peníze to nejsou. Ale zase záleží prostě na každém, jak se definuje, no. Ne, jakože myšlenka tady toho člověka byla, že chce být developer, protože developeři tvoří ty tváře měst a je to něco, co zůstane jakoby teoreticky staletí po tom, co jsou mrtví. To jako nelíbí se mi ta myšlenka. To si myslím, že prostě ten odkaz, který je jako zdravý. Můžu říct proč, teda jenom v rychlosti? No přijde mi, že stejně za těch pár set let to jakoby zmizí a pokud nebudeš někdo jako je Julius Caesar, tak prostě jakoby se stejně na tebe zapomene za pár set let, nebo o tobě bude vědět hrozně málo lidí. A i když budeš Julius Caesar, tak možná prostě se vyškrtnem pak jakoby z učebnic a nebude o tobě nikdo vědět. A je to vlastně jakoby jedno, jo? Že daleko více stotožňuji s tím, co říká prostě Alex Hormozí, přeneseně tady do toho zdravého relationship, vztahového uvažování, že prostě jako všichni na tebe zapomenou. Úplně všichni prostě. Jakoby, že fakt na ten životě jako nezáleží. Tak takový je můj jako pohled. Třeba věřící lidi by na to mohli mít jiný pohled, ale to samozřejmě nemůžeme teď vědět, že? Takže pro mě je to právě tohle jako proto mi to nedává smysl. Nic z toho. Protože jako to jsou stejně věci, které jenom vydrží jakoby o něco díl. Takže jako mi to nedává vůbec žádný jako význam, jo? A ty lidi jako ovlivníš stejně jako minimálně, jo? Jako ve výsledku je to jako malý a to štěstí, nedokážu si představit, že umírám na smrtelné posteli a myslím si, že ani pro ty lidi, co to říkají, tak to neplatí. Že umírají na smrtelné posteli, říkají si, jo, dokázal jsem to. Stojí ty 4 domy, co jsem si vysnil prostě v centru. Jakoby, ty vole, no přesně to zasmál, tak to je důkaz toho, že to není pravda, jako mi přijde, jo. Je to blbý. Já s tím jako zase souhlasím, jako materiální věci to totiž nejsou. Spíš. No, nejsou, tak, no. No, jasný. Nejsou, no. Jako oni ti zpříjemní život, ale nespříjemní, jako nebudeš happy, když odchází ze světa, že si byl prostě jako, měl hodně peněz, to je jasný, jo, no. To ne, no. To ale i právě, že jsi udělal ty věci. I když to děláš pro tady ten vyšší cíl toho odkazu, tak se to neplatí. To je taky blbost. Ještě jedno, co myslíš? No, když to děláš pro vyšší cíl, co nejsou peníze, že on to nedělá pro peníze, on to nedělá pro to, aby vlastnil ty domy, on třeba jenom postaví a ví, že se na nich podílel, jo, nebo ty lidi o něm vědí a tak dál, tak trošku je to status, což je potom trošku jakoby statusová hra, což se překlápí do toho, že, jak říká Naval Ravikant, kterého miluju, tak to už je potom jako blbý, hrát statusovou hru, ale
i když to nevlastníš a děláš to právě pro jako teoreticky neziskový účel a tady tenhle ten, tak je to blbý. No, si myslím. To je můj osobní pohled na tu věc. No, Takže to nemusí být pro zisk. Může to být prostě jako odkaz, Jasně. jako že děláš to pro vyšší smysl toho, aby si zanechal po sobě něco, k čemu se lidi můžou modlit za 100 let. Jo. Prostě, jako, jestli nejsi jako Ježíš Kristus, nebo někdo, kdo prostě po sobě zanechal nějakou takovouhle věc hrozně dlouho, Jasný. a teoreticky nekonečný náboženství, pokud je to pravda, tak prostě jako věc, která jako je navždy, tak v tom případě No, jasný. to bohužel Jasný. nevydrží, ale stejně to je jedno. To je můj pohled. No, Dobrá odbočka. jo. Dostali jsme se do zajímavých vod, Hm. ale se nechceme vrátit k tomu podnikání, tak říkám. No, jak Jsem berete, to trošku hijacknul, tu konverzaci. jakoby, ono to s tím všechno souvisí, samozřejmě jako vždycky všechno, ale to souvisí teda, bavili jsme se o tom, jak přistupujete k podnikání, respektive životu, no. No, To přesně. je pro vás důležité. Já jsem životě si to tady totiž. teď čapnul, tak já si dám tady voraz a rád si vás poslechnu. Jo, tyjo, takhle jak nad tím přemýšlíte vy, jsem zatím ještě nepřemýšlel, ale hodně se mi líbilo, Dané, to, co jsi říkal ty, prostě jako s tím jsem jako naprosto v pohodě. Odkaz skrz ty děti? Nebo skrz tu rodinu? Já Jako, jsem, že já předat jim takhle, fakt jsem Je to- takhle nad tím no. nepřemýšlel, ale jo, dává mi to smysl s tím, že prostě mě jakožto prostě nějakýmu tvůrci a člověku, co má rád filmy, tak jako já bych jako chtěl někde jako natočit prostě něco, co má nějaký impact. A upřímně jako zamýšlím se nad tím jako proč vlastně, jo. Tak možná to koreluje s tady tím, co říkáte, jo. Jakože že prostě jako předat nějaký odkaz a důvod je prostě jako nějaký přirozený prostě jako lepší lidstvo, jakože, jo, jakože věříš v to, že prostě to lidstvo někam posuneš, no. Jo, s tím souhlasím, no. Hele, mě tady ty konverzace o tom, jakoby, co tě dělá šťastným, tak dál hrozně baví a přijde mi, že na českém podcastovém trhu není nikdo, kdo by se na to ptal úspěšných lidí, jakože Vojta Žižka třeba se na to ptá těch svých hostů, ale podle mě ne úplně tak moc a mě vždycky, já vím, že jedna z těch myšlenek, tam si kdysi psal, byla, že když bych si chtěl zvát hosty, tak věc, že bych chtěl mít takoby ne téma, ale jako společný pattern, vzor, je to český, jo, společný vzor těch všech podcastech to, že bych otevřel konverzaci tím, že bych se jich zeptal na to, buď jakoby To neříkej, ale. Ne, Řekni to, řekni to. No, to nikdo To nebude je poslouchat. ten tady aplikujeme na chvíli. No jakoby 4krát proč, jo, že bych se ptal, proč dělají to, co dělají, oni ti odpovědí a proč a proč a proč a proč a tím se prostě hnedka A jdeš dostaneš tady do... k tomu tématu. No a hnedka Co do ti žene v hloubky. životě a co děláš? A ty hnedka jakoby vidíš, jestli ty lidi v chvozovkách jsou dobrý nebo ne, jo? A prostě hnedka seš jakoby pod těma vrstvama té cibule, pokud nelžou a nejsou sociopati a tak dále. Jo. Ale a taky jsem se jich chtěl právě ptát na to, co jakoby dělá šťastným. Třeba. Jo, já jsem to byla právě výtka, nebo ne výtka, ale výtka jedna, jakože kvůli toho Žižku, který on to dělá skvěle, já to miluju, prostě koukám na každý. Taky, Ale, že mi to přijde má občas, i když se snaží, tak ono totiž není taky lehký, jakože to je někdy málo osobní. Je tam oni ten business, jako biznisový No příběh. ty podle mě ty biznesoví lidi tě jako nepustí k sobě. No, to je právě ono, že to jako může být ono, ale že zkrátka, což je taky jako leitmotivem tady, tak je to, že prostě jsme úplně jakože, já chci říct jako všechno. Co prostě, že to je upřímný, že to je upřímný tady. No. To si myslím, že jako tam, to je těžký, no. Je to těžký, no. Že to už máš prostě ty jako public figures, který se bojí o tom mluvit a tak dále, jakože Jo. právě proto, že to odhaluje věci a taky, že sociopati a tak dále jsou nejvíc mezi těma bohatýma a úspěšnýma lidma, takže tak, no. taky tak. Co se pojí, že většinou taky předpoklad podnikání mají ty lidi, kteří zažili nějaký traumata, protože prostě mají motivace k tomu, nebo mají motivace někomu něco dokázat, něco si tím dokázat někomu něco a prostě něco překonat. Nezdravá motivace, no. No a to je přesně ono, víš, že jako ty musíš, já jsem o tom mluvil před chviličkou, že ty musíš jakoby přijít o... Třeba ta nezdravá motivace je skvělá, když chceš být úspěšný a mít takový tu finanční nezávislost, která ti pomůže vyřešit ty finanční problémy prostě a díky tomu aspoň část stresu v tvém životě jakoby opadne, tak jako ta nezdravá motivace po nějakou dobu je teoreticky v pohodě, že jo, tady tohlensto. Ale jakoby nejseš šťastný v tady tom období, nebo je to velmi těžký, že jo.
Takže prostě potom je to, co ti brání v tom být šťastný, nebo jako žít ten život tak, jak bys chtěl naplněně úplně Jo. a umřít prostě s tady tím jako s dobrýma vztahama a tak dál. No a právě to se hodně pojí s tím, o čem jsem mluvil před chviličkou, no. Myslím si, že to je úplně... Jo, přesně. Jako za mě se to dává do kruhu s tím, že teda já beru život jako hru a že prostě, že je to prostě jako zábava a užijte si to v fotovkách, no. Ale to pro každého znamená něco jinýho. Pro každého znamená něco jinýho, aby byl šťastný v fotovkách, no. Ale jo, no. Pěkný. Za mě takhle, no. Máro, co si tváříš, že nevíš. Mára se tváří, jak chce něco říct. Mára se Ne. tváří, že nevíš. Všichni poslouchejte, dejte si Poslouchejte, audio Máro. nahlas. Teď, přijde Mára, teď. teď přijde ta nejchytřejší věc celého podcastu. Ale ne, já vás Myšlenka, teď. poslouchám a Doufám, že vy taky. jo, jako rozhodně zajímavý. Přemýšlím jako třeba nad svojí motivací, jo, a víš, ty jsi říkal o tom, že ta nezdravá motivace, že jako v tom období, že to je složitý pro toho člověka. No tak pokud tě motivuje to, že chceš někomu něco dokázat, Mhm. to jako není dobrý pocit. Podle mě. Ale až Ale potom, dovede ti ale tam- až potom, až to dokážeš, tak pak jako budeš třeba cítit právě jako, že to vlastně to bylo k ničemu. Ale předtím, jestli tě to motivuje, tak ta motivace, z toho si happy a proto si zatím jdeš. To je negativní. Ale, To je jako- to je jako kdyby si počkej, řekl, že- ale mě nedává smysl, proč by někdo motivovaný jako něčím, jo, že OK, teďka prostě si tady vydělám prostě, dá prostě pěkný auto. Za první, nevím, jestli ten člověk jako to ví, že to je negativní motivace. No právě, že neví. To až No. zpět ti všechno víš. No, že? no jasně. můžou to vědět, Jo, je. nemusí vylučovat. Ale jakože mně přijde, jakoby, že tím, že to je motivace, tak ten člověk jako se zbudí každý den a není jako, že jo, dneska to bude prostě na houby, No to ale, jo. ale jsem To se motivovaný. nevylučuje, to je v pořádku. To, co Víš, říkáš jakože ty, mně to je přijde pravda. jako, že i když je prostě motivovaný tou špatnou motivací, No, tak za prvý, myslím si, že to je jako tvůj pohled, že to je špatná motivace. Mhm. A za druhý, prostě ten člověk i tak prostě si myslím, jako, že se zbudí jako, nemusí být šťastný, ale prostě jako, že jasný, Jako no. happy. Hele, ty když tě motivuje třeba to, že by the way, my jsme teoreticky do podcastu, mimo podcast, my jsme na to chtěli udělat druhý kemp s Jirkou, tady na tohle téma. Což k čemu nedošlo, protože jsem na to neměl čas, protože Dan ví. Ale chci říct, že jako, hele, to je jako, jenom to jakoby zkusím připodobnit, protože to je špatně. Představ si, že každý den zbudíš a tvoje motivace je pomsta vlastně. Jakoby to je jako hodně negativní mi přijde a to jako není zdravý, ať se na to podíváš jak chceš. A není to pozitivní, jo? Prostě vem si, že třeba tvoje mamka tě nasrala, že ti řekla, že nikdy nic nedokážeš, tak ty jí dokážeš, že jsi to dokázal. To je pomsta. Klasická. To je pomsta prostě. Situace. Tak to jako za mě není dobrý. Ale upřímně, jako já to ale, i když si to jako snažím stáhnout na sebe, tak upřímně já teďka to třeba ani nevím. No, to je možný. No, jako já to chci říct, že teda Vítek řekl, že to můžeš vědět, Ale nemusíš. ale za mě teda 99% případů to neví a právě se to rozvíjíš až zpětně, Jako- v to no, vědomíš, ano. ale Ok. teda i když to víš, tak v tu chvíli si teda podle mě jako teda přeskočil ten krok, protože už si uvědomuješ, No, že to je jakoby tak, že to je jakoby špatná no. věc. Jakoby, No, v tu ale chvíli hlavně jakoby už už je to, tušíš, proč to děláš a v tu chvíli No. už to nenaplňuje tu první definici. Ne, ty, i když tužíš, proč to děláš, tak jakoby všichni děláme špatné věci a přece jakoby ty se můžeš rozhodnout dělat špatnou věc, protože tě třeba dovede k cíli. Krátkodobě dělat špatnou věc, protože tě dovede k dlouhodobému cíli, takže jakoby ty tušíš, že je něco špatného, já nevím, třeba brát heroin, ale stejně si ho vezmeš znova, víš, prostě jakoby to, ty se můžeš rozhodnout, ty jakoby nejdůležitější je to zvědomit a vědět o tom No, a to potom, myslím. a pro všechny lidi ever, a potom udělat vědomý rozhodnutí, jestli si to chtějí nechat v životě nebo ne, protože se můžou rozhodnout, že OK, tohle je fakt jako negativní a nezdravá motivace, ale já ji chci, protože když dosáhnu tady toho cíle, ke kterému mě to žene a tlačí jako nic předtím, tak potom se toho můžu zbavit, můžu to v sobě vyřešit a můžu být šťastný, což jakoby je odkládání toho štěstí a tak dál, ale jako ty si to můžeš rozhodnout vědomě, když o tom víš. Když o tom nevíš, tak to je blbý, že jo? Ale když to víš, tak
se můžeš rozhodnout dělat tu špatnou věc v uvozovkách jakoby dál. A to není tak, že to podle mě nad tebou přestane mít efekt. A to jakoby mluvím z mý vlastní zkušenosti. Já jsem taky motivovaný negativní motivací a taky se rozhoduju na tom nepracovat a nechávat to ve svém životě, no. Přijde mi, že to je to nejlepší. A taky ta myšlenka Alexa Hormozího, tady to, co teď řeknu, tak to je, že lidi, kteří nejčastěji dosáhnou těch cílů, tak já nevím, jestli citoval nějakou studii, nebo co citoval, nebo jestli to vymyslel. Každopádně on říkal, že to jsou nejčastěji lidi, kteří nemají jenom jakoby motivaci jako sýr, když jsi myš a jsi prostě v krabici a tady cítíš sýr, tak to je jakoby jedna motivace. Ale ty lidi, kteří toho nejčastěji dotáhnou, jsou ty, kteří za sebou mají jakoby kočku prostě, jakože která je chce sežrat. A který má jakoby obojí. Nejenom jednu věc, ale obojí prostě. A mně přijde, že ta negativní motivace je ta kočka a ta pozitivní je ten sýr. Okay. Je takhle. Já jako spíš chápal negativní motivaci, že chtějí ten sýr a zároveň chtějí někomu uškodit jako přitom, jakoby. Jakože moc si nedokážu představit, jaká je analogie té kočky. Že něco pro nás sleduje z minulosti, nebo že něco pro nás sleduje a oni jakoby chtějí něco, oni chtějí ten sýr, ale zároveň je k tomu něco, že co jako nechtějí, aby třeba hnalo. Nebo prostě, jak to mám říct, jako takhle si představuju já, že jako to, co je žene k tomu sýru, je ta špatná věc. V úzovkách, jakoby. To je ta kočka. Tak která jim jakoby... Ale jakoby nejenom to, jo, nejenom ta kočka, tak ale jako, obojí. Ale mně přijde, že ta kočka tam... Hele, tak ta kočka, tak možná jsem to řekl špatně, jo, nevím. Ale ta kočka, ale že ta špatná... že ta špatná motivace je z toho důvodu, že ta myš chce, aby ta kočka jí hnala. Proto tomu nerozumím. Já nerozumím tomu, že prostě ty analogii té kočky, protože ta myš se nechce chytit od té kočky, protože by umřela, ale prostě ona tam, ta kočka není z toho důvodu, že ta myš chce, aby tam byla ta kočka. No, ta kočka má smůlu, no. Teda myš má smůlu. No, ano. No. A tak mi právě přišlo, že ta negativní motivace, o čem mluvíš, je, že právě ta myš chce, aby prostě tam ta kočka byla. Ne, to je, když si vybereš tu negativní motivaci za mě. Ale to je možná, hele, ta kočka je možná špatná analogie, protože to může být jako, to může být braný tak, že je to jakoby stav třeba životní. Jo, že jakoby sýr je bohatství, kočka je prostě zkrachuješ a prostě budeš chudej a umřeš a tak dále. Tvoje děti třeba nebudou mít, ti odeberou půjdu do pasťáku nebo I don't know prostě. Jo, jakože to může být jakoby ta fyzická věc, ale za mě to může být i ta motivace, no. No. Ale jako já si myslím upřímně, že to je špatná analogie a už bych se v tom jako nerýpal, protože si myslím, že to právě souvisí víc s těma jako hmotnýma věcma než s tou motivací a myslím si, že jsem to špatně připodobnil. Hele, ale do klipu to dáme, jakože si to správně. Kočka myš, hraní kočka na myš. Hele já ale, i když to třeba nemusí pro někoho dobrá analogie, tak já jsem si to v tom našel. A ještě bych tomu doplnil to, že možná by se to se mnou teda, k čemu se to pojí pro mě, je to, že ten, kdo má jednu motivaci a to je ten cír, tak k ní dojde, nejspíš, jo, ale třeba ne tak rychle, jako někdo, kdo má za sebou ještě tu kočku. To si myslím, no. To si myslím, že je jakoby dobrý, no. A nemusí, může si říct, že mu za to ten cír nestojí, prostě. Jo, jasně. Dane, mohl by se jenom vysvětlit, jak chápeš tu kočku, protože ale, to nechápu. Jo, jako ta negativní pozadí, proč něco děláš. Něco, co tě ovlivnilo dřív, nebo tě ovlivňuje, jakože kdybys to třeba nedělal tak rychle, nebo tak moc, nebo tak, jako to, jak to musíš dělat, protože tě něco motivuje negativně, v úzovkách, že ti někdy něco řekl prostě, a ty mu to jako musíš dokázat. Tak kdybys to neměl, tak nemáš takovou motivaci tolik ty věci dělat, jako když tě jako vadí, že ti někdo něco řekl. Ale já bych řekl, že analogie mají takovou jako specifickou vlastnost, no tady ty alegorie, nebo co to je? No. Takže mají jako specifickou vlastnost a to je buď jsou špatný a v tom případě jakoby nemá smysl jich vracet, anebo nebo prostě jakoby ne každý je, jakoby pochopí na první dobrou, což není jako tak, že by, že ty jsi to Máro nechápal, že bys byl hloupej, že jo,
ale jakože třeba to nepochopí na první dobrou a v tom případě nemá smysl se k ním vracet, protože z toho jo. člověka nezasáhli. No jasně. To si myslím, no. Že No, no, jako- jako, doteče někdy jindy, Mně anebo... spíš dává smysl, že to, co říkáš, že prostě se mu stalo něco v minulosti, tak No, spíš to mi jsme tím dává mysleli, jako za mě já to celou dobu. lepší smysl analogie, že prostě 2 roky předtím ten sýr prostě nebyl a neměla co jíst, tak teďka prostě se snaží hnát jako za tím sýrem, víš,